Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa po cestě do práce do Prahy. Budu to stříhat asi až večer, ale teď je ta nejlepší nálada, protože jsem si pustil luxusní song od Afexe Twina, který slyšíte v outru jeho kusek. A prostě dneska je téma, který já nemůžu nechat ležet, prostě to nejde. Jo? Už jsem to sdělal na svém osobním Facebooku. Říká se to prostě soumraku dezinformací a alternativních médií a tak. No nic, jdeme na to. Jen občas se mi stane, když otevřu zpravodajství, že prostě si přečtu nějakou zprávu a řeknu hlas, ty vole, nebo no, něco takového. To bylo, když vydali Nikulina do Ameriky, tak jsem si to řekl. A teďka taky, když se objevila zpráva na aktuálně.cz, že Česká nezávislá televize, slavný dezinformační YouTube kanál s tím důchodcem, tak končí. Protože prostě se mu už mu klesá sledovanost, a on to pak vysvětluje, já to o tom ještě řeknu. A to je, já nevím, pro mě to je takový symbol, jo, ono to je, já jak tyhle ty alternativní média nesleduju, jo, nemám celou tu šíři, tak prostě nevím, jo, který je hlavní, není hlavní, ale tenhle prostě, tenhle pán to dělal fakt jako suprově a důkladně, jo, ten prostě měl vyloženě, určitě jste to viděli nějaký to video, tak já tady dám ještě nějaký prostřih. Ale on měl prostě na pozadí jakoby tu zpravodajskou jako místnost a četl tam ty zprávy a měl to vždycky dlouhý pořád a bylo to jakoby takový jako důkladný a tak. Hustý, dal si s tím fakt práci a za tohle si určitě zaslouží prostě respekt, jo, že tomu věnoval ten čas. Ale toho nakonec zostalo, no tohle. Jak se jmenuje? Petr Richard Orko se říká. Orko? To je jako Orkovácha, tyjo. Se radši podívám, jestli se to nesplet. Ortek, ty vole, no. Takže Petr Richard Ortek si říkal Ortek jako křišťálově čistý nebo něco, který to znamená. No a on prostě to skončil, jeho důvod, proč skončil teda je, že mu začal klesat sledovanost. A hlavně ty zprávy, co on tam jakoby říkal, tak se mnohem rychleji šířily na, tyjo, nějaký kolaps, se mnohem rychleji šířily prostě na Facebooku, na sociálních sítích a on měl ty stejné zprávy, ale ještě je musel prostě nějak upravovat, dávat si je dohromady do scénáře, že jo, pak to se stříhat, vydat video a tak, a v tu chvíli už to byly prostě staré zprávy, jo, a ty lidi vlastně už se tam dozvěděli to, co si přečetli jinde a už to nebylo ono, jo. To je jeden důvod. A ten je takový jakoby dobře youtuberský, to je plně takový moje naše téma, co řešíme YouTube. Ale druhý důvod je ještě takový suprovější, že prostě ty lidi stejně, i když sledují ty zprávy, tak stejně nedělají nic jiného, než jen sedí prostě u těch Facebooků a jenom to prostě sdílejí a komentují. Ale nedělají žádnou akci jako proti těm zlořádům, o kterých on prostě říká do těch zpráv, jo. A prostě ty lidi takhle jsou pasivní. Jo, a je to prostě, a je to k ničemu vlastně celý, prostě úplná deziluze z toho. A to je prostě paráda. To je prostě paráda. Jo, já nevím, já jsem si říkal, že si to nějak přichystám a nemám přichystaný nic, jak to říct. To říct, že to bude tak pátý přes devátý, jo. Ale prostě, když se objevilo to záplava těch alternativních médií teda, a začalo se to sdílet na těch Facebookách. A těm lidem, kteří prostě pod těch informací prahli, protože z nějakých důvodů jim ta západní propaganda vadí, nebo jim vadí veřejnoprávní televize a ty novináři, jak to všechno manipulujou a tak, tak našli úplně zdroj, pramen prostě té druhé pravdy, ke který se můžou přimknout, protože tam jim vadí, tak tu chvíli nepřítel mého nepřítele je můj přítel, že jo. Tak když tam ty druhý média začaly tam to kritizovat, tak prostě v tu chvíli se v nich našli. A bylo to prostě, podle mě pro tyhle lidi, to muselo být takový jako zjevení. A prostě nadšení, protože dřív, když se šířili, tak byly nějaký konspirace, asi určitě to bylo už dřív, jo. Tak jako před internetem. Tak to bylo strašně vzácný a bylo to ještě taky tajný vědění, jo. A teď najednou se k tomu mohli dostat všichni. A to je prostě taky mantra těch prostě konspirátorů a tak. Aby se o tom dozvěděl ten obyčejný lid, protože samozřejmě ilumináti a tohle, tak to jsou ty lidi v pozadí.
Jo, a je potřeba je prostě jako odkrejt a v tu chvíli ztratí asi svoji moc a tak. A čím víc lidí to bude vědět, čím lidí prostě to bude šířit, tak v tu chvíli přijdou o tu moc asi. Jo, takhle podle mě zatím může být tenhle ten příběh. Jo. Takže jako by to muselo být jako pro ně super, že na tom internetu, sociálních sítích se to může šířit. A on to šíří a bude dál šířit, jo, já neříkám, že to končí. Ale prostě přesně na tom to končí. Ztratilo to ten punt z té výjimečnosti, jo, toho tajného vědění, najednou to můžou vidět všichni. Najednou to vím i já, který si z toho dělám srandu. Já nevěřím tomu. Jo, a lidi to prostě různě kritizují, rozebírají a tak. A už to prostě ztrácí jakoby na významu. A druhý hlavní krok, nebo velký krok, který k tomuhle přispěl, je i to, jak se tomuhle začali věnovat i mainstreamový média. Jak dřív jako se toho bál každý dotknout i, no, nechci jít prostej, prostě o to dávali ruce pryč, tak teď se o tom seriózně informuje. Jezdí se za těma lidma, teď jsem chtěl říct důchodcema, no, tak to nejsou vždycky důchodci, který prostě sdílejí tyhle ty fake news. A ptají se jich na to, proč to děláte a odkud berete zdroje a oni, že to někde je prostě svobodný matky a tohle, teda svobodný matky. To je nějaká ta organizace. A tak, a teďka jo, to o něm napíšu článek, že se z toho stalo prostě úplně obyčejná věc, zase předmět těch skorumpovaných zlejch médií. Jo, cokoliv oni vezmou do spáru, tak tu chvíli už to je jenom jako potrava pro ty čtenáře, aby si nějak ukojili jako to svoje zoupovědění a pak se dál konzumovali. Takže prostě i z tohohle kanálu ztratili tyhle ty dezinformace, alternativní média, zase ten, tu výjimečnost. No a došlo, no a to jsem psal na tom soukromě Facebooku a prostě další rys je ta přehlcenost, jo. A to je vlastně i je, metoda propagandy, že jo, třeba tý ruský. Prostě dávat tolik těch alternativních verzí a tak jakoby zaspamovat vlastně tu, ten mediální prostor, že prostě pak člověk neví čemu věřit. No ale zaspamovaný vlastně a přehlcený je i samotný tohleto, ta sféra těch alternativních médií, protože jich je spousta, co oni čte, všichni to navzájem sdílejí, všichni píšou o tom samým. Všichni mají stejný jako východiska, protože ten narrativ konspirační je prostě stejný, že? Není zase nějaký jako složitý. Je složitý v těch detailech, ale jakoby ten obrázek celý, nebo ten kontext, nebo ten rámec, ten je prostě docela jednoduchý, že? Ten příkladní. No a prostě je to úplně vyčpělý. A hlavně teda, a co říkal teda tady ten Petr Richard Ortek, že ty lidi s tím nic nedělají. No díky jo. To je prostě, že s tím nic nedělají, že to jenom sdílejí na těch Facebookách, komentujou, ale nic proti tomu systému nedělají. Protože samozřejmě, dalo by se říct, že už to jsou ovce, že už jsou jakoby tím systémem zotročený. A spíš jde o to, že i tyhle mediální zprávy a tohle to, že to je jenom jako hra, to je prostě divadlo, jenom něco, aby jsme se tím zabavili a neřešili ty podstatné věci, jo, v tom životě. To není jako, zase, není to o tom, že by někdo chtěl nám tyhle, podle mě, věci spát, aby jsme byli teda vypatlaný. Protože si svobodně můžeme rozhodnout na to nekoukat, jo. A ty děti taky to učí jejich rodiče na nějaký systém a tak. Jo. Ale je to prostě nějaká zábava, která prostě se napojí na naše nějaký bazální, prostě základní jako zdroje endorfinů a serotoninu a těch věcí. A baví nás to a tak, tak se prostě nad tím hukneme a zůstaneme u toho a prostě to je taková naše duchovní potrava, jo. Taková plitká hodně, ale stačí to, no. A to jsou i ty alternativní média, ale to jsou i ty druhý média, samozřejmě. Já jsem úplně přesvícený jak prase, co? Ach, ale mám dobrou flow. Takže prostě to taky ta hodnota, vlastně ta zjevená pravda, tam je prostě má přesně tuhle tu druhou vyprázdněnou stránku, protože to je jenom, to je nic prostě. Jo, i když se dozvíš tenhle celou tu mozaiku toho, jak to celý je, tak čemu ti to je v tom životě? Jak to ovlivní tebe teďka v přítomnosti a v tvých akcích? Jo. Stejně budeš chodit do té práce, stejně budeš prostě vydělávat ty peníze, stejně se budeš kupovat jídlo a budeš, já nevím co, koukat na tu televizi sedět nebo tak, nebo chodit do přírody, jo. Nebo se jako věnovat dětem. Jo. A ty lidi prostě jediný, co můžou, tak fakt to můžou jenom sdílet a komentovat a prostě si libovat jako v nějakém pocitu, že to vědějí a nadávat na ten systém, ale jako by, co s tím jako reálně můžu udělat? Málo kdo fakt dokáže takhle jako čapnout ten svůj život a takhle ho posunout někam prostě. Jo, a fakt jakoby udělat ten odvážný krok někam za tu hranici té všednosti, jo, to dělá strašně málo lidí. A zase, a když to pak někdo udělá a mluví o tom,
jo, tak můžu dát příklad třeba Marka Chlípka, tak se spíš stává jenom zase takovým jakoby katalyzátorem nebo takovým kanálem, přes který já můžu jakoby si prožívat na ten alternativní život, ten jako mimo systém, ale sám si prostě budu sedět u toho svého počítače, televize a prostě budu v tom konzumu a budu nakonec spokojený tam, kde jsem. Jaký je z toho závěr asi teda? Jo, že, a já už jsem o tom mluvil víckrát, jo, všechny tyhle věci, ať už tyhle západní média, mainstreamový, alternativní a tak, to je jenom nějaká plitká duchovní potrava. Jenom taková zábava, divadlo, kterým se můžeme věnovat. A když to ale bereme moc vážně, tak si tím zaplníme život. A nezběre nám možná na ty důležitější věci, a to jsou ty důležité věci. Důležité věci jsou ta přítomnost. To, abych jakoby naplno žil ten svůj život. Dobře, klidně budu jezdit autem do Prahy do práce a já nevím, se hrát počítačové hry. Chcem si říct, koukat na televizi, protože to je jako nízká zábava a hrát počítačové hry je lepší samozřejmě. A taky nic moc. Musím jenom na těm dětem. Tak tohle dělat jakoby naplno s hrdostí nějakou a tomu vkládat tu důležitost a třeba těm mezilidským vztahům. Jo, a tomu jakoby mít se dobře a nezasírat si hlavu s proměnutím nějakýma jakoby zbytečnostma. A když tak jim nedá takovou důležitost, brát to jako nějaký odreagování třeba, ale prostě nestavit na tom svůj život. Nestavit svůj život na tom, že, nějaká, že jsou někde nějaký imunáti, konspirace a tak, když s tím stejně nic neudělám. Když bych teda dobře, když bych chtěl pak ten systém zbořit a nějak něco udělal pro to, jo, a nějak s tím bojoval, tak pak to už ten smysl má, ale dokud prostě s tím jako nehnu a jen se v tom budu takhle blázat a sdílet to někde, tak to je prostě k ničemu. Že? A plně ztrácím tím čas, dá se říct. A nejlepší je to všechno prostě zahodit. A věnovat se těm jakoby věcem, kterým jsou aspoň blíž, který můžu nějak ovlivnit. Zjistit, že jsou věci, které bych mohl opečovávat ve svém okolí a nemusel neřešit něco takhle virtuálního a mediálního. Radši se věnovat jeden kolem sebe a nějaký svůj jakoby, rozvoj. A hledat ty pravdy, nehledat někde venku, ale hledat je sám sobě. No, protože ty nejhlubší pravdy, které vždycky někde nějaký proroci nacházeli a mudrci a tohle, tak to byly pravdy z nějakých vhledů. Dobře, po nějakých studiích třeba. Ale ani to ne, jo. Jo, jsou i jakoby příběhy mystický, jo, zase o nějakých mudrcích, který vůbec žádným učením neprošli a měli pak nějaký vhledy o podstatě a pravdě. A není potřeba studovat celý život nějaký sáhodlový spisy a věnovat se nějakým zase konspiracím. Jo, ale stačí obrátit ten vnitřní zrak do sebe. Tam si myslím, že jakoby tam ta stezka vede jakoby správnějším směrem. Tak jo, nebudu to rozmazávat. Skoro v Boleslavi. Takže díky za dokoukání. Pokud se vám to líbilo, dejte like. Napište mi komentář. Vy, kteří konspirační teorie neříšte alternativní zprávy. Ale hlavně, tady by mě zrovna bavili ty, co teda tyhle alternativní věci řeší. Petr Pavel hlavně, paní Jana možná. Jakoby, jak se na to dívají, jo? Na ten svůj jakoby velký zájem o tyhle ty konspirace a tak, jak moc to prožívají, jo? To zase dobře řešil Tomáš Fuch, že jo, jak psal nedávno, že už taky jakoby to nehrotí, protože už taky zjistil, že už to je prostě stejně, nevíš pravdu. Jo. Že prostě je lepší, jako třeba se tomu pověnovat, říct si, jak to asi bude a nechat to být, jako. A radši prostě jít do přírody. Takže to mi napište. A uvidíme se na nějaký další videa. Já jsem si našel metodu, jak si urychlit to natáčení a tak, to znamená, nedělat nějakých 10 záběrů, který pak musím sestřihávat, ale jednu dlouhou věc, který pokud možno mluvím souvisle, nemusím nic stříhat. A pak se to dá rychle produkovat. Žádný ty editační vychytávky a tak. No nic, ale to uvidíme večer dneska. Takže mějte se a čau. Afex.